Jak si vytvořit životopis v Canvě s pomocí ChatGPT, který budu mít ve vedlejším okně. Takže otevřeme si Canvu, vytvořit návrh. Já jsem si tady napsala, že chci životopis na výšku, je moje volba. A nyní se mi tady objeví návrhy, kde si můžu vybrat některý z už předchystaných návrhů pro můj životopis. Pokud je tam korunka, musíte mít placenou Canvu Pro nebo nějakou zkušební verzi. Pokud tam není korunka, je to volně dostupný životopis, který si můžete použít, jak chcete. Když chcete být administrativní pracovnice, napíšete administrativa a vybere vám Canva životopisy, které jsou vhodné pro administrativní pozici. Dojedu si někam, kde jsou životopisy bez korunky, třeba tady. Vyberu první z nich. My budeme dělat životopis univerzální, jmenujeme se Jana Novotná, takže první, co uděláme, připíšeme si jméno, Jana Novotná, tak. Dvakrát kliknu, vždycky klasicky na to tady dvakrát kliknu, zmodrá mi text, jsem administrativní pracovnice, fotku, tady je přednastavená fotka, změníme si ji tak, že dáme nahrát soubory, vybereme fotku, kterou máme v počítači, nahrajeme, potom fotku vezmu a přetáhnu ji na tu fotku, která tam je. Tahle fotka se nám tam nahrála, není vidět celý obličej, což je samozřejmě špatně, takže si ji jednoduše dvakrát pokliknu. Poklikám si dvakrát na fotku, ona se mi otevře tak, že s ní můžu hýbat. Další věc, co uděláme, tady tohleto máme hotové a teď tady je sekce About Me, takže si ji přepíšeme na česky o mně. Další je už nápis, popis toho, co umím. Tak, teď tady mám životopis, který není úplně, jak se to řekne, reprezentativní, ale ChatGPT nám pomůže z něho udělat reprezentativní. Takže tady je o mě, jmenuji se Jana, hledám práci, mám 2 děti, dlouho jsem byla doma, chtěla bych nějakou práci v kanceláři, protože mám ráda papíry a počítače, moje zkušenosti nemám, chci se učit, jsem pečlivá, snažím se dělat věci správně. Tohle to určitě jako nezaujme zrovna na první dobrou a od toho tady máme ChatGPT, kam si prostě ten text jednoduše vložím nebo vložím celý svůj životopis, který jsem si napsala a nejsem s ním úplně spokojená. Jak ho donutit, aby mi pomohlo s životopisem? Říká se, že nemusíte zdravit, prosit ani děkovat, já to všecko dělám, takže přijdu na ChatGPT, přihlásím se a napíšu mu ahoj, potřebuji pomoc s přepsáním životopisu, aby byl zajímavější a působil profesionálně. Tak, životopis ti nahraju a vždy mi upravíš konkrétní odstavec. Začni odstavcem o mně. Tak, tady přes plusko nahraju životopis, který jsem si připravila. Teď už do něj může nahlížet. Jde to pouze asi nejspíš jenom, když máte zapnutý tady model 4o. Tak, on už má ten životopis nepovedený, který mám k dispozici a vygeneruje mi nyní odstavec o mně.
Tohle to už samozřejmě zní naprosto jinak, než ta původní nepovedená věta. Já třeba tenhle ten popis se mi nelíbí. Chtěla bych, aby to napíšeme tam, nechci tam mít jméno, již mám v hlavičce životopisu. Hlásím se na pozici administrativní pracovnice na městském úřadě. Přizpůsob to. Tak, tenhle ten text už je určitě lepší, takhle se mi líbí, takže si ho vezmu, skopíruju a vložím místo tohoto textu. Tada, je moc dlouhý, to už vidím, takže se vrátím sem a napíšu mu, prosím, zkrať to na polovinu. Já si myslím, že to je absolutně dostačující. Tak. Opět zamodrám text, tam vložit a heleme se, už ho mám tak, jak by se mi líbil. Nyní tady máme kontakt, to je Novotná, zavináč, e-mailová schránka, CZ. Nechci, abych to měla delší, tady máme 777, 999, 888, jasně, bydlím na Dlouhém Brně, Dlouhá 39, čárka, Brno, jo, Brno s malým B, Brno, tak, Dlouhá je taky asi s velkým, teda určitě, Dlouhá 39 Brno, 602, 00, tak, škola. Kam jsem chodila do školy? Vzdělání si píšeme. Vzdělání. Tak, tady je to seskupené. Vidíte tady oddělit a má to takový jiný perforovanou tu čáru, přerušovanou. Takže zatím nám to takhle nevadí. No, i když je to seskupeno, můžeme toho do toho normálně psát. Co znamená seskupeno? Seskupeno znamená, že s tím hýbete s celým. I když to jsou zvlášť prvky, tak s tím hýbete s celým. Když si s něčím omylem pohnete a někam si to posunete, dáte pouze a jenom zpět a je to vyřešené, je to zpátky tam, kde jsme to vzali. Jo? Tak, do jaké školy jsem chodila? Musím se mrknout. Vzdělání, střední škola Brno. Toto bylo, jasně, tady dáme obchod a služby. Obchod služby. Výborně. Takže střední škola Brno. Těsně. Střední škola. Obchod a služby. Tady dáme ročník, kdy jsme tam byli. 2000 až 2004. Výborně. To bychom měli. Potom
Další školu jsem neměla, takže to prostě smažu. Smazala jsem si, co nechci, takže dám jednoduše zpět. Tak smažu. Mám tady jednu střední školu. Tak, pracovní zkušenosti. Pracovní zkušenosti. A tady budeme dávat pracovní pozice, které jsme měli. Pokud jste prošli spoustou pracovních pozic, není úplně nutné je tam dávat všechny. Měly by tam být třeba poslední 3 a ten zbytek není nutný, nebo prostě ty relevantní pozice. Nikdo si nebude číst prostě životopis o 3 stránkách, kde jste všude brigádničili a byli. Dávám tam já za sebe, dávám 3 relevantní pozice k pracovní pozici, na kterou se chci hlásit. Takže podíváme se do našeho životopisu. Tady máme pracovní zkušenosti. Pracovala jsem v obchodě v Praze. Já teď udělám to, že vlastně, protože mám ten životopis fakt jako bídný, tak si skopíruju. Ve svém návrhu tady tuto část. Kopíruju to přes print screen. Vyberu si tady toto. Vlezu do ChatGPT. Dám normálně Ctrl+V. Prostě vložit. A řeknu mu, prosím, uprav mi text mých pracovních zkušeností, abych jej mohla vložit do této šablony a bylo to pro zaměstnavatele atraktivní. Tak. Tak já si to ale ověřím, protože ChatGPT dost často kecá. Tady nám vypsal, kde teda jsem pracovala a já si to budu postupně kopírovat do té kanvy. Jdu se podívat, co teda mám v životopisu. Pomáhala jsem papíry, pracovala jsem v obchodě, ale já jsem nikdy na úřadě nepracovala. Takže ho hnedka spražím, že jo, protože tak ho teda ne. Takže já jsem nedělala administrativní asistentku. Já jsem nedělala nikdy administrativní asistentku. To v životopisu nemám. Křičník? Nevymýšlej si. Tak. Tak tohleto už je pravda. A nyní si to tam postupně skopíruju. Se tady vkladají entry a já nevím proč. Tak. Prostě když se vám to natáhne, tak to jenom zase odstraníte, že jo. Tak a tady by mělo být, co jsem se tam naučila. Uvidíme, jak se nám to tam hezky vejde a jestli se nám to tam nevejde, tak ho zase poprosíme, aby nám to nějak skrouhl. Tak, nevejde. Vejde.
Jo, vejde, my máme zkušenosti jenom 2, takže si to roztáhneme. Pokud tam chceme mít 2 a ne 3, tak prostě vezmeme tu spodní, vyhodíme ji. Jo. Tady se vám různě dělají ty dělící čáry, když s čímkoliv hýbete, abyste to měli zarovnané, jo. Tak, to byla moje první zkušenost pracovní. A teď druhá pracovní zkušenost, zase kopíruju to z ChatGPT. Prosím vás, nekopírujte to všecko slovo od slova. Všechno si to čtěte, vyměňte slovíčka, které vám nejsou blízké, za slovíčka, které byste řekli vy. A ne, je to dobrý rádce, ale špatný pán ChatGPT. Takže vy byste měli vlastně všechno číst i 3krát a přepisujte to, ověřujte si ty informace, které vám dá. Jo? Nevěřte mu úplně všechno, co řekne. Třeba teď to tady krásně ukázal, jak prostě kecá. Tak, tady se dívám, že to není seskupené, takže já si nakliknu myší, jak se označují složky na ploše, jak nás učili ve škole. Označím si ty prvky, co chci seskupit. Seskupím je a teď už s nima můžu krásně hýbat. Dovednosti. Jdeme poprosit ChatGPT, aby nám řekl, jaké máme dovednosti. Můžeš mi vypsat dovednosti dle mého životopisu, který máš k dispozici. Já se s ním bavím moc slušně, můžete mu rovnou říct, vypiš mi ty dovednosti. Jo? Tady udělal tam ty stupení odrážky, háčky, to nechci. Chci, aby tam byly jednoduché odrážky. Chci jednoduché odrážky, abych to mohla skopírovat. Tak, prostě stačí kdykoliv, cokoliv, normálně ho opravte. Mně už to takto stačí, doufám, že si nevymýšlel. Jo, když píše, tak s tím nejde hýbat. Tak, tady si označím text, který chci skopírovat. Jdu do svého životopisu a je to dlouhé. A tady se píše dovednosti, nebo ostatní dovednosti. Tak, mám to dlouhé, tak pěkně se za ním vrátím. Zkrať to na 2/3, to by se mi tam mělo vejít. Ctrl+C. Já to teď dělám opravdu zjednodušeně. Samozřejmě, že pokud se jedná o váš životopis, tak se s tím budete piplat víc. Tak. Životopis mám hotový. Nyní ho chci uložit v PDF-ku. Takže dám sdílet, stáhnout, standardní PDF a stáhnout a už si ho uložíte do počítače a máte ho v PDF-ku a můžete ho kamkoliv poslat. Příště, až přijdete do Canvy, tady se to ukládá automaticky, jo? Příště, až přijdete do Canvy, tak, jste v Canvě, tak ho tady budete mít v návrhu, otevřete si ho, pokud ho budete chtít cokoliv přepsat pro jinou pracovní pozici, normálně tady přepisujete, znova stahujete. Je to pořád do nekonečna, si to můžete upravovat. Pokud máte bez korunky životopis, tak se vám nikdy nic nestane, že by vám to se nějak zablokovalo. A to je vše. Takhle jednoduché to je. Mějte se hezky, čau.